je takové ticho, že by se dalo krájet. A vzniká dusné ticho lidských vztahů, rozdělení. Do takové situace je potřeba umět říznout. Musí vzniknout taková bouře. Ta bouře může být zničující pro ten lidský vztah, ale může být taky uzdravující, pokud vede k tichu smíření. Souvislosti mezi tím si snad můžeme lépe představit jako prolínání obrazů, windows, oken, kterými nahlížíme do jiného světa. Tak jako se ze sna, z moře nevědomí, z krajiny duše probouzíme do reality, do krajiny těla a po smrti se snad podobně vynoříme v nebi, do krajiny ducha. Makrokosmos, mikrokosmos, jak je tomu nahoře, tak i dole. My všichni potichu verbálně toužíme a říkáme si, že ticho, že to je dobrá věc, ale domnívám se, že opak je pravdou. Zažil jsem dva velké prostory ticha, jeden na Antarktidě a druhý v prostředí, které bylo de facto Antarktidě velmi blízké, v prostředí trapistického kláštera Sefon ve Francii. Na Antarktidě je největší problém pro polárníka ani ne zima, ani ne nedostatek jídla, ale především bezpodnětovost prostředí. Když na stanici proletí racek, tak je to událost, která je hodna zapsání do deníku. Nic se vlastně neděje. Člověk najednou po tom hluku Evropy musí vydržet sám se sebou. Bez televize, bez rádia, bez novin, bez internetu. Najednou člověk je ponechaný sám sobě a jediné, co ho může rozptylovat, je jenom příroda, vzduch, skály a podobně. A jste tam týden, 14 dní, 3 týdny a najednou člověk začne zjišťovat, že být jenom ve společnosti mě samého, to je společník, který je často velice depresivní. V tom trapistickém klášteře máte oproti Antarktidě jednu obrovskou výhodu. Máte tam zvon, který vám pořád a pořád říká, co se bude dělat. Jídlo, modlitba, práce, modlitba, spánek, to všechno je odsazené tím zvonem a člověk ani nemá pocit toho, že by se střídal den a noc, jako spíš jste ve vlaku a pořád jako by to jelo s vámi dál a dál a dál. Trapisté nemluví, mají speciální znakovou abecedu, kterou se domlouvají a každý mnich má na kutně kapuci, tak aby nemusel vidět nikoho dalšího a je vlastně jenom sám se sebou ponořený do svých modliteb, do svých meditací. Je to jakási chůze po ladě. My v Evropě se pořád a pořád snažíme, abychom prostě nebyli sami. Buď si luštíme křižovku, nebo se díváme na nějaký televizní seriál, o kterém potom klidně řekneme, že byl třeba hloupý, ale snažíme se pořád něco dělat, abychom nějak zabili čas, abychom si ukrátili dlouhou chvíli, abychom ani na chviličku nebyli sami ponecháni sobě. A jak Antarktida, tak trapistický klášter jsou velice terapeutické v tom, že najednou vás ponechají sami sobě a člověk začne mít daleko větší ponor sám do sebe. Najednou začne člověk zkoumat svoje vlastní nitro a najednou to začne přicházet. Najednou ten mozek začne pracovat úplně jinak a najednou vlastně do toho mozku začnou přicházet věci, které tam jsou, ale které jsou normálně překryté. Taky já jsem jednou zažil zvláštní druh ticha. Bylo to takové to ticho, které se opravdu dá krájet. Když jsem jednou šel na motorce od dne přes 200 a z boční silnice jsem viděl, jak mi vyjíždí 105 škodovka s přívěsným vozíkem
Viděl jsem, že mě vidí, já jsem viděl taky jeho. Samozřejmě on neodhadl tu mou rychlost a tak vyšel do cesty. A když jsem si uvědomil, co se děje, zůstal ticho. Zvuk motorky se ztratil a zrazu najednou místo strachu zůstal krásný pokoj a úplně se zpomalil čas. Takové je to. A pak jsem si uvědomil, že vlastně tohle je konec. A pak zrazu v tom zvláštním hlubokém tichu nějaký ten zvláštní vnitřní hlas mi řekl, nezdávej to. A uvědomil jsem si, že tohle bylo to ticho, kdy člověk může zažít konec a Bůh může otevřít svou náruč, že člověk spozná, jak vypadá pravda. Každý zvuk, hudební i nehudební, se vyznačuje svojí intenzitou, neboli veličinou nazývanou hladina intenzity zvuku, měřenou v decibelech, a fyziologickou hladinou své hlasitosti. Hudební zvuky se vyznačují frekvencí, která určuje jejich výšku, průběhem kmitání ovlivňující jejich zabarvení a trvání, které určuje jejich délku. Existuje strunná teorie, teorie strun. Zvuk struny se šíří vzduchem. Ve vakuu meziplanetárním prostoru se nešíří, je ticho. Na měsíci nelze zahrát na housle hudbu oslavující Boha. Sluch, ani zrak, ani jakýkoliv jiný smysl vlastně nejsou orgány, které bychom vnímali svět. Oko nevidí, ucho neslyší. Oko je jenom nástroj, transformátor, který mění energii světla na energii elektrických impulzů. Ucho mění mechanické chvění vzduchu opět na elektrickou energii. Když kdysi dávno naši předkové žili ve vodě, tak žili v prostředí, které vedlo zvuk daleko lépe než vzduch, protože ve vodě se všechno rozléhá daleko lépe. A když potom došlo k invazi na souš, tak bylo potřeba dát do toho sluchu nějaký zesilovač. To pravé ucho, které slyší, to je takzvaná kochla, hlemíšť, a v tomto hlemíšti je nejdůležitější takzvaná bazilární membrána, která se rozechvívá tím slyšeným zvukem úplně stejně jako struny tady na těch houslích. To znamená, tak jako se tyhle struny rozkmitávají pohybem smyčce, tak se bazilární membrána rozkmitává údery vzduchu, který dopadá na náš ušní bubínek, je zesílený třemi sluchovými kůstkami a třmínek stapes potom rozechvívá tekutinu v hlemíždi přes takzvané oválné okénko. Stojí se to říct, co se s tím zvukem, který najednou už teče do našeho mozku proměněný v elektrické salvy, co se s ním děje dál, to my vlastně nevíme. My vlastně nevíme, co to je, když mám vjem Beethovenovy 9. symfonie. Co se to vlastně děje v mém mozku? A celá tisíciletí se filozofové přou o to, jestli právě tady tyto vjemy, moje představa Eiffelovy věže, moje představa krásné dívky, co to vlastně je, jestli toto je nějak předatelné, anebo jestli tyhle pocity jsou výlučně privátní a principiálně nejdou sdělit nikomu jinému. Zemětřesení, roztržení chrámové opony od zhora až dolů, stichla příroda, celý svět. Tak jako může být zlomena v těle člověka jeho kost, tak dochází i k zlomení lidského psyché. A tím, co je v chirurgii sádra
která zafixuje zlomenou kost, tím je pro nás psychiatry ticho, které dokáže zpevnit a zvláště sklidnit lidskou psychiku, aby mohla znovu srůst. Jestliže ponoříme zlomenou lidskou psyché do sádry ticha, tak je uzdravující. Ale jsme-li zavaleni tichem, jsme-li vraženi do samoty, do osamění, kde nemáme s kým komunikovat, může být toto ticho silně zraňující, ba dokonce ticho zabíjející. Toho si byli vědomi i bachaři ve vězení. Konkrétně v tomto klášteře to zažil náš pan opat Vít Teovský, který mi o tom vyprávěl, že jedním z největších trestů, který byly na vězně vymýšleni, byla korekce, kde byli v absolutním tichu. Když na sebe přestanou mluvit muž a žena, říká se tomu tichá domácnost. Ale toto ticho není balzámem na jejich problém. Ticho se v tomto případě stává hlučné, ba řvoucí. Mlčí jen jejich ústa, ale toto ticho nehojí a neléčí. Toto ticho zraňuje a někdy i doslova zabíjí vztah. V případě, že dva lidé sednou a na tichu se dohodnou, dá se říci, že si něco velmi důležitého sdělují a doslova se dá říci, že si hezky pomlčeli. Nemáme jenom vztahy mezi mužem a ženou, matkou a dítětem, člověkem a Bohem, ale máme také vztah sami k sobě. A proto je potřeba, abychom i my často opustili tento svět hluku a vstoupili do prostoru ticha. A v tom tichu, abychom obohatili sami sebe. Abychom i my vůči sobě mlčeli. Abychom se dostali do jakéhosi konzervujícího stavu ticha, které v nás uchová to dobré a současně nám potom odhalí něco, čeho by bylo potřeba se zbavit. Co v tichu vyplavalo. Co ticho vytlačilo na povrch a my jsme schopni v tichu objevovat to, co nikdy nejsme schopni objevit v hluku světa. Velké myšlenky se tvoří v tichu. Hluku světa zanikají. Hluk světa může mnohou myšlenku zabíjet. Podobně jako zvon může být hudební nástroj, který dokáže člověka informovat o čase, zvát jej k bohoslužbě, anebo jej varovat před nebezpečím požáru, anebo přetaven lidskou zlobou stává se nástrojem smrti. Slyším trávu růst. I ticho má svůj hlas. Lékař léčí, ticho uzdravuje. Vesmír v lidské duši. Myšlenka se dá vyjádřit slovem, tónem nebo tvarem. Je to jako když fotograf fotografuje nějaký předmět a přenese ho na negativ. A negativ znovu přenese do podoby fotografie. Stejně tak i lidská mysl, která vyprodukuje do negativu slova, obrazu nebo zvuku a my konzumenti umění z tohoto negativu dostáváme zpětně myšlenku, která vycházela ze srdce svého tvůrce. Je to svým způsobem také chemie lidského mozku. Chemie, která proměňuje myšlenku ve slovo a chemie mozku druhého člověka, která ono zachycené slovo promění ve význam lidské myšlenky. Je to dvojcestná cesta, je to příchozí a odchozí vzájemné obdarovávání se. A ticho v něm hraje velikou roli. Uměleckých děl je mnoho, malých i velkých, ale nejkrásnější ze všech je stvořený vesmír plný divů, obrovská mozaika vytvořená z hmoty.
I na jeho počátku bylo slovo, stvořitelské slovo Boží. Vtělené slovo je Kristus. Ten dává světu smysl. Slunce a hvězdy jsou jen jeho obrazy ve viditelném světě. Až se Kristus zase objeví ve své slávě, viditelné slunce a hvězdy ztratí smysl. Bůh stvořitel měl na počátku pro své dílo velmi jasnou ideu a vyjádřil ji slovem, které bylo tak silné, že se hned uskutečnilo. A tak stojíme před vesmírem jako turisté ve velké obrazárně světa. Můžeme se zastavit u kteréhokoliv obrazu, ale u každého si máme položit otázku, co nám jeho prostřednictvím chtěl umělec říci. Trochu později jít, svěli. Nespěchat druhý housle. Dobře, rád bych to opakoval. Přátelé, nejsme spolu. Někdy někdo hraje něco dřív, někdy někdo trochu později. Nevím, kdo to byl, co řekl, že hudba je jako zmrazená architektura, ale zázrakem je to, že ta hudba skutečně existuje od první chvíli, když ji zahrajeme, okupuje nějaký čas a když zazní poslední akord, už neexistuje. Tudíž hudba zabrala nikoliv fyzický prostor, ale čas. Ten čas lze vymyslet jako nějaké hory nebo nějaký terán, že když je pocit boje v hudbě, to je jako kdybychom se snažili dostat do vrchola tohoto Everestu nebo cokoliv to je, kde najednou máme jasnější pohled všeho, co jsme viděli. Violi, prosím, Bacha. Ty zvuky, ty hlasy jedou nahoru a pak se odradí opět dolů a jste obklopen s tím téměr, čiže fyzickým zažitkem, kde z různých míst ta polyfonie dostane do člověka. A takový zažitky jsou samozřejmě velice, velice cenný a důležitý. Nesmí být moc krátký pam, pam, pí, lehoučce a veselé. Ne, je to tragický. Bam, bam, ba, bam, bam, ba. Ano, to je první prosbíčka. Ano. A se chutí. Myslím, že to byl Mozart, který řekl, že ty tichý kousky jsou možná ještě důležitější než ty tony, který zahraje člověk. To ticho získává svou hodnotu a svůj smysl díky hudbě, která je slyšet těsně před tím tichem a těsně po tiše. To ticho. Fructus ventris tu Jesus. A já když začínám zpívat, tak si v sobě utvořím ticho. A vlastně tím tichem, než zazní akord kytary, tak si v sobě přeříkám modlitbu. A toužím vždycky potom, abych tou písničkou dala lidem sílu a aby toužili poklidu a míru a tichu v duši a cestě k Bohu. Jen až má cesta skončí, skálou chci se stát, jeden bílý kámen ke kameni dát, až přijde den, kdy zavolá mě známý hlas.
skálou chci se stát. Zpívaná dějovost a obrazovost se nazývá opera. Vrcholným stupněm pak zpívaná mše, kolektivní modlitba, stoupá k nebesům a z nebe padá životodárný déšť, zpěv beze slov, modlitba, rozhovor s nitrem, s Bohem, pokoj, ticho. Ten svůj kámen ke kameni dát, jen až přijde den, kdy vlastně nahoru zavolá, skálou chcem se stát. Člověk, když se nachází v přírodě, tak má dojem, že se nachází v absolutním tichu. Ale najednou se zjistí, že to ticho je něco nesmírně relativního. Existují můry, přástevníci, kteří jsou nejedlí. Jenomže v noci nemůžete svoji nejedlost dávat najevo nějakým pestrým zbarvením a podobně, tak jako ve dne. Když ve dne je nějaký zvíře nejedlý, tak to může inzerovat barvou. V přírodě je takový úzus, že kdo je nejedlý, tak má kombinaci žlutých a černých skvrn nebo pruhů. Můžeme vzpomenout třeba našeho mloka nebo sršně, vosu a podobně. V noci to funguje tak, že přástevníci, když slyší, že je zachytil netopír, tak zasvrčí netopírovi v odpověď. A netopír tady tohoto přástavníka slyší, pozná, že to je nejedlá můra a vyhne se jí. Ale ani tohle ještě není konec příběhu, protože existují můry, které jsou sice dobré a jedlé a výživné a naučili se tady tohle napodobovat, takže cvrčí podobně jako ti přástavníci, přestože jsou jedlé. A mluvíme tady o takzvaných bateziánských mimikrách, kdy jeden jedlý druh napodobuje nějaký druh, který je jedovatý. Tedy kdybychom dokázali slyšet i vysoké zvuky nad hranicí naší lidské slyšitelnosti, tak bychom si všimli toho, že ta noční lesní mítinka nebo noční městský park, který bychom považovali za tichý, je vlastně bitevní pole, ve kterém se odehrávají už tisíce a tisíce let velice složité a sofistikované akustické bitvy, kde jeden vynález vyvolá tvorbu protivynálezu a protivynález vyvolá tvorbu zase dalšího protivynálezu. Modlitba není omluvení, modlitba je o tom být s Bohem, být s ním. A myslím si, že modlitba je mnohem víc o tichu, ale není to ticho, které by bylo prázdné, ale je to ticho velmi naplněné právě tím bytím s ním. Jedna z takových velmi vrcholných forem modlitby, o kterých se v křesťanství mluví, je modlitba kontemplativní. Ta kontemplace sama, to je původně z řeckého slova, ale v každém případě ta latina jakoby i odkazuje na jakési dívání se, nahlížení. Kontemplativní modlitba není o tom, jak si budovat nějaké konstrukce, ale je o tom nahlížet podstatu bytí. A skrze tuto podstatu bytí samozřejmě vnímat Boha samotného, setkat se s ním. Do tichého obrazu v obrazárně lze vstoupit a naslouchat. Tóny hudby, lidské hlasy, bouře a i vnitřní ticho zasněné dámy. Takují, silují, mlčel jsem. Sometimes I even die.
Studenti zpovídají úspěšné lidi, kteří se uplatnili po sametové revoluci roku 1980.